Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na ministerstvu zdravotnictví na tiskovém briefingu pana ministra zdravotnictví Romana Prymuly, který přednese své vyjádření a prosím pěkně, briefing bude následně s ohledem na čas a na jednání pana ministra bez dotazů. Děkuji a předávám slovo panu ministrovi. Vážení spoluobčané, vážené dámy, vážení pánové, stojím tady jako člověk, který vypadá, že káže vodu a pije víno. To, co je nesmírně důležité, je dodržování jakýchsi symbolů. Tedy, že by lidé, kteří rozhodují o opatřeních, je měli samozřejmě dodržovat. Na základě obrázků, které se objevily dnes v Blesku, to vypadá jako, že jsem něco porušil. A já tady s plnou vážností říkám, že jsem nic neporušil. Já popíšu situaci, která se v tu inkriminovanou středu stala. Já jsem tady na ministerstvu zdravotnictví byl zhruba do 9:30. Obdržel jsem pozvání pana předsedy Faltýnka, abych se zúčastnil schůzky. Po schůzku jsem odjel. Odjel jsem ve voze, kde jsem měl roušku a na Vyšehradě jsem z vozu vystoupil, opět v roušce a šel jsem přes to dané restaurační zařízení do soukromých prostor Vyšehradské kapituly. Tam proběhlo jednání, to znamená, byli jsme tam s panem Faltýnkem a s panem ředitelem Havarlantem z ostravské nemocnice. V tomto slova smyslu nebylo nic porušeno. Nejedná se o restauraci, můžete se o tom přesvědčit. Když toto jednání skončilo, tak jsem se vracel prostorem, který je venku, to znamená, byl jsem tam sám, šel jsem bez roušky, přišel jsem k automobilu, sedl jsem si do něj a vzal jsem si roušku. Tak toto bylo. Co se týká jednotlivých opatření, tak opatření o omezení shromažďování platilo až od 6 hodin od rána. Já jsem opouštěl tento prostor ve 23:30. Opatření, které se týká roušek, v tu chvíli platilo. V zevním prostoru ale můžete jít bez roušky, pokud nejste s nikým, kdo by byl blíže než na 2 metry. Jediné, co je technicky v řádu sekund, že se tam vyskytoval můj pracovník, který byl v automobilu a šel mi otevřít dveře. Roušku jsem si nasadil v automobilu bezprostředně po dosednutí. Co se týká vlastního obsahu té schůzky, tak my jsme jednali skutečně narychlo, protože od rána už bylo omezené shromažďování a omezené vycházení zejména, to znamená, my jsme řešili akutní věci tak, jak bylo nutné. Ty hlavní se týkaly sněmovny, opatření, která tam vyhlašujeme v nějakém kontextu. Byla tam řešena otázka komunikace. A co se týká diskuzí s panem ředitelem Havarlantem, pan předseda Faltýnek zprostředkoval setkání mezi hejtmanem Vondrákem a mezi jednotlivými řediteli severomoravských nemocnic a řešila se problematika testů, to znamená plošného testování v Moravskoslezském regionu. Na základě tohoto tady ještě jednou prohlašuji, že jsem nic neporušil, a z tohoto důvodu já sám rezignovat nehodlám. Samozřejmě je možností pana premiéra, aby byl odvolán. Děkuji.